společnost je tak stabilní, na jakých hodnotách staví. Jestliže stavíte společnost na zodpovědnosti, solidaritě, schopnost pomoci, tak ta společnost přežije. Jestliže společnost stavíte na nenávisti, závisti a na těchto hodnotách, tak ta společnost dřív či později skončí a zhroutí se do sebe. Já jsem velmi rád, že Česká republika a občané České republiky staví společnost na solidaritě, zodpovědnosti a pomoci druhým. Tudíž je tady naděje a optimismus, že česká společnost přežije a já z toho mám radost. Já jsem velmi rád, že jsme tady ve shodě, že násilí v jakékoliv podobě na komkoliv je pro nás naprosto nepřijatelné. Já jsem za to rád a tohle je věc, která nás spojuje. Každopádně, trochu čísel. V České republice je odhadem něco kolem 245 tisíc Ukrajinců, kteří jsou zhruba registrováni, aspoň data, které mám k dispozici. Zhruba z nich 111 tisíc pracuje, umístil se na trhu práce. V loňském roce to přineslo české ekonomice zhruba 8 miliard korun, protože ty lidi zde pracují, nakupují, odvádí daně, odvádí zdravotní a sociální pojištění. Takže jsou součástí naší ekonomiky a jsou přínosem. Jejich kriminalita v přepočtu na na to zastoupení ve společnosti je podstatně nižší než je ve zbytku společnosti. To znamená, když to vezmeme v rámci jednotlivých čísel, tak oni zde páchají Ukrajinci méně trestných činů než většinová populace. Než třeba Slováci z cizinců zastoupení tady. Tak, přesně tak. Já tady chci říct jednu věc. SPD se opakovaně projevuje jako naprosto pokrytecká strana. Oháníte se zde jakousi islamizací, takže nejdřív vám vadili migranti z Afriky, dobře, měli jste tady nějakou rétoriku ohledně islamizace a říkali jste, ale kdyby to přišel někdo, kdo je k nám kulturně, nábožensky blíž, tak to je přeci něco jiného. A najednou je tady konflikt na Ukrajině, Rusko brutálně napadne Ukrajinu, k nám přijdou Ukrajinci, kteří jsou k nám jazykově, kulturně, nábožensky blízký a zase s tím máte problém. Tady se skutečně zase se naplňuje ten rozsudek, kdy soud řekl, že prostě SPD je možné označovat, že jste komerční fašisti. Za rozdmíchávání nálad ve společnosti, nenávisti a podobně stojí jednoznačně SPD, jednoznačně výroky vašeho předsedy Okamury a Radima Fialy. Prostě jejich vyjádření polarizují společnost a páchají velké zlo v této společnosti, protože řada lidí z toho dostane dojem, že je to vlastně legitimní, že to je v pořádku, že je v pořádku jako těm lidem nadávat a říkat, že stojí mimo společnost, že oni jsou problém. Ne, víte, co to dělá s tou společností? Například to, že zpráva o antisemitismu hovoří, že meziročně je takřka 100% nárůst. Ta možnost, že lidi žijou s pocitem, že se můžou na někom vybít, na někom pomstít, že vlastně nenávist vůči někomu je v pořádku, je neskutečné zlo a jed této společnosti. A jenom ještě chci říct jednu věc, aby to nebylo jenom o této věci. Jsem pevně přesvědčen, že zodpovědností této vlády je jednoznačně, aby přidala v oblasti boji s dezinformacema, v zlepšení komunikace, protože tyto věci je potřeba vysvětlovat a česká vláda také mění ten nástroj podpory. V okamžiku, když ty Ukrajinci přijeli a měli v ruce jeden kufr, tak bylo legitimní jim trochu pomoct. Ale v současné době už Ministerstvo práce a sociálních věcí narovnává tu podporu na úroveň občanů České republiky.